Výstava Přihraj vlastně navazuje na formát bienálních výstav, které vlastně pokrývají uplynulé 2 roky, co se týče vlastně produkce studentů a studentek UMPRUM, ať už jejich klauzurní práce, diplomové nebo bakalářské práce. A právě i tato výstava je takovým souborem. Ta poslední výstava, která proběhla před 2 lety v Umělecko-průmyslovém muzeu v Praze, měla název Přetlak a byla takovým vlastně shrnutím toho, co se za ty 2 roky na UMPRUM odehrálo, co se uskutečnilo a vlastně mapovala nějaký přetlak energie té studentské tvorby, který nějakým způsobem potom přebývá v tom prostoru. A tady tato výstava je zaměřena na téma spolupráce v tvorbě studentů UMPRUM. To znamená, snažili jsme se vytvořit nejen ten prostý soubor toho nejlepšího, co by se od takové bienální přehlídky dalo očekávat, ale chtěli jsme se soustředit na jedno téma, které nám v té aktuální tvorbě a vůbec v aktuálním uměleckém nebo designerském a architektonickém diskurzu a praxi připadá důležité. Na té výstavě se podíleli, jak jsem říkala, především doktorandi a doktorantky katedry teorie a dějin umění na UMPRUM. Hlavní kurátorkou té výstavy byla, nebo je, Darina Zavadilová. Dále jsem se na ní podílela já, Vojtěch Merc, Martin Vaněk a Markéta Winglerová. A hlavně tedy to architektonické řešení a částečně taky koncepci výstavy zpracovávala i Alžběta Brůhová a na grafickém řešení potom pracovala Josefína Karlíková. A tady tento tým vlastně se pokoušel taky o nějakou intenzivní spolupráci a pokoušel se vlastně celý ten koncept té výstavy postavit na nějakém vzájemném dialogu, který se potom odráží právě jak i v tom architektonickém řešení, tak i v tom grafickém návrhu nebo grafickém řešení například katalogu k výstavě. Ta spolupráce, kterou jsme si vytyčili jako to hlavní téma té výstavy, je vlastně nějakým z našeho pohledu velmi důležitým aspektem současné umělecké, designerské, architektonické praxe. A z našeho pohledu jde vlastně o něco, co je v současnosti už nutností nebo výraznou potřebou té praxe. Tak, jak vzniká málo které dílo, ať už umělecké nebo třeba designérské, vzniká v izolaci nebo jakoby čistě individuálně na bázi nějaké autorské tvorby. Dost často se tam promítají, ať už nějaká integrace nějakého mezioborového poznání, tak právě spolupráce, buď to třeba s klientem nebo zadavatelem, nebo třeba právě s odborníky z jiných oborů, kteří vlastně k tomu danému tématu mají co říct. A z našeho pohledu je ta spolupráce i nutností ve smyslu reakce na nějaké aktuální výzvy, které před nás kladou různé současné krize a různé vlastně situace v současné společnosti, od změny klimatu až po překotný vývoj současných technologií a tak dále. A my jsme vlastně i v té výstavě chtěli reagovat na to, že na tyto komplexní výzvy lze vlastně těžko reagovat individuálně právě prostřednictvím nějaké autorské tvorby, která vzniká zkrátka na bázi nějakého příspěvku jednotlivce, ale že je potřeba se spojovat do různých mezioborových týmů a řešit ty věci vlastně v té celé nějaké škále těch komplexních aspektů. Právě teda ten motiv spolupráce se v těch jednotlivých pracích, které jsou na této výstavě zastoupeny, odráží různým způsobem. Může to být buď to spolupráce v rámci nějakého týmu, spolupráce třeba mezi ateliéry nebo mezi katedrami, kde samozřejmě, pokud mluvíme hlavně o designu nebo architektuře, o spolupráci s nějakou konkrétní firmou nebo konkrétním zadavatelem. Ale chtěli jsme tu spolupráci představit i jako nějaké širší téma, které by se dalo spíš vnímat ve smyslu navázání kontaktu s nějakými třeba opomíjenými aktéry nebo entitami v tom prostoru, ať už jde třeba o prvky přírody nebo nějaké různé sociální skupiny, které jsou třeba mírně nějakým způsobem na okraji nebo nějakým způsobem znevýhodněny. Chtěli jsme zkrátka tu spolupráci otevřít jako téma nějaké pozornosti vůči širšímu kontextu, vůči společnosti a vůči životnímu prostředí například. Takže to téma spolupráce se dá vnímat i v téhle širší, abstraktnější rovině a ta pro nás byla vlastně velmi důležitá.
Tak v rámci výstavy jsou prezentovány jak klauzurní, tak bakalářské a diplomové práce za ty uplynulé 2 roky. Přičemž jsme se snažili vybírat nejen ty nejúspěšnější, nejenom ty vlastně nejpovedenější příklady té praxe studentské, ale snažili jsme se vybírat takové příklady, které právě zajímavě reflektují to téma spolupráce, přičemž jsme se nevyhýbali ani nějakému jakoby konfliktu nebo vlastně otázce nějaké nezdařilé spolupráce nebo nějakých problémů, které v rámci té spolupráce mohou vystávat, protože to je součást celého toho tématu a je pro nás vlastně stejně důležité jako ty úspěšné příklady té hladké a dobře probíhající spolupráce. Ještě co se týče architektonického řešení té výstavy, tak Alžběta Brůhová, architektka této výstavy, se pokusila ji poskládat ve spolupráci tedy s kurátory jako nějakou víceméně intuitivní síť vzájemných vztahů mezi těmi věcmi. Takže nedá se říct, že by tedy byly jasně vymezené oddíly, které by mapovaly nějaké konkrétní téma, ale spíš jde o nějaké volné vztahy a vazby mezi právě různými polohami té spolupráce. Docela důležitá je taky otázka toho výstavního mobiliáře. Alžběta Brůhová se rozhodla využít vlastně pletivové sítě, které se obvykle používají na výstavbu tzv. Gabionových stěn. Přičemž vlastně veškerý tento materiál je po skončení výstavy možné vrátit jeho výrobci, respektive firmě, která nám tyto materiály zapůjčila, a ta je zase může znovu využít. A přišlo nám vlastně důležité se k té výstavě postavit právě takto i ve vztahu k nějakým environmentálním výzvám nebo problémům, které v současné společnosti jsou mimořádně palčivé. A zdá se nám, že vlastně znovu využití nebo možnost znovu využití materiálu, který se používá pro realizaci výstav, je vlastně důležitý aspekt toho současného výstavního provozu. A chtěli jsme právě tento aspekt nebo tady tuto snahu o nějakou environmentální šetrnost do toho konceptu výstavy vlastně taky zahrnout. V následujících 2 dílech této komentované prohlídky se zaměříme na různé aspekty a polohy spolupráce, které jsou na této výstavě zastoupeny, od nějaké mezioborové nebo týmové spolupráce a spolupráce s konkrétními klienty až po spolupráci nějakého abstraktnějšího ražení, která spočívá spíše ve zdůrazňování a vyzdvihování nějakých buď neviditelných nebo právě méně akcentovaných aktérů a hlasů v našem životním prostředí a ve společnosti.